Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xeroga -L -L. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Je tady pátek, ale není to hashtag shop, protože hashtag shop vycházel tady to pondělí, protože jsem tady minulý týden nebyl. A v podstatě jediný, co se v shopu objevilo za těch pár dní, je tady ten balíček uh, s Chimérou 27 a 4485. Takže na to, když tak vynecháme tenhle, ten týden hashtag shop, počkáme si do příštího týdne, uh, kdy tam toho bude zase výrazně víc. No, ale v podstatě se podíváme na něco z shopu, protože se dneska podíváme detailně. Uh, tady to video bude pravděpodobně docela dlouhý, chci ho hodně analyzovat tady ten stroj. Podívám se na stroj Kampfpanzer 50 T, uh, nový nebo nový. Um, nově získatelný uh, desítkový kolektorský medko. Uh, který je za mě, je to za mě. Můžete mi napsat do komentářů, jestli se, se mnou souhlasíte, ale mně se ten tank líbí tak, jako málo který. Uh, je to asi opravdu jedno z nejhezčích medek, nebo jedna z nejhezčích desítek, aspoň pro mě. Má krásný PBR, má hezky vymodelovan kolečka, celkově ten tank, vypadá hrozně hezky. A, a ta legendárka Kénik na něm vypadá taky skvěle. Je to po dlouhý době a, opět nějaký kamo, který má řekněme historický barevný podklad, že to není nějaká, nevím, jako má třeba ty 50, co, to mecha kamo. Tohle to je fakt jako kamo, vypadá to jako kamo, moc se mi líbí, že ty německé tanky, když si seřadíme ty německé tanky, tak se VGčko aspoň snaží na ty německé tanky dávat, řekněme, jako normálně vypadající kamufláže. A uh, když nepočítáme třeba toho Medvěda, vy třeba King Tiger osmičkový. Uh, no, tím jsem odběhl. Dneska se podíváme na KPZ. Tenhle ten stroj šel získat už před nějakou dobou. Uh, šel získat z bedniček, z takových těch mega kontejnerů, myslím, kde byly, uh, myslím, skoro všechny tanky, uh, které jsou nějak normálně získatelné. A uh, tenhle ten stroj byl jeden z nich. To znamená, aby se ten stroj získali, tak jste museli mít ale šílený štěstí. A vím o dvou lidech, kterým padl ten stroj z těch bedniček opravdu vím o dvou lidech a to jako se potkám na mém Discordu s hodně lidma a kdyby to tenkrát někomu padlo, tak o tom určitě vím, opravdu třeba dva, maximálně tři lidi. A potom šel jednou získat na VG streamu, normálně na YouTube, když se sledovali stream, a byla tam nějaká soutěžní otázka, mohli jste získat tady ten stroj. A taky znám jednoho člověka, CZSK, který, který ho takhle klejmnul, že zdravíme Hixixe. A teďka je teda poprvé opravdu přímo bedničky, samozřejmě bedničky na ten daný stroj. Um, jsou to bedničky, je to gamble, nedělejte to, nedělejte to. Já jsem, samozřejmě prostě, já jsem content creator, pro mě je to content, já koupím bedničky, uh, vyhypuje to stream a pak to můžu několik streamů, spoustu videí z toho vymilkovat. Je to drahý, je to extrémně strašně drahý, uh, je, je to hrozně drahý. Dopředu říkám, já jsem z toho vyšel relativně dobře, takhle, ten, t... začnu ještě úplně jinak. E, t... Ten stroj máte garantovaný za 25 otevřených beden, za každou otevřenou bedničku dostanete tady charm, můžete vidět, že za 25 z nich dostanete garantovaný tank, jinak ten tank má 5% drop chance. Jsou to ty nejdražší bedny, který VGčko prodává, to znamená, jedna bedna stojí 250 korun, jsou tady nějaký bandly. jedna plus jedna zlevněná. Uh, jde to koupit i za cash, i za goldy, ale tak se cena těch goldu je šílenost. Tři bedny stojí 10 000 goldů, pět beden stojí 17,5 000 goldů. To je jako naprosto šílen. Nicméně, uh, je to jediná desítka, která mi chybí. Uh, na tomhletom účtě na mainu jsem ho neklejmoval. Na mainu on půjde někdy se sehnat, někdy koupit uh, za goldy třeba příští rok. A uh, stejně na mainu nehraju. Ale uh, tohle byla poslední desítka na Jarískovi prémiová, která mi chybí. Um, ten stroj jsem hrál na pres účtu, byl z toho ten stream, um, možná ho ten stream jako dost z vás vidělo a mě, mě ten stream, uh, pardon, mě ten stroj strašně bavil, mě, já jsem prostě ho chtěl, po dlouhý době jsem prostě chtěl ten tank, uh, nakonec jsem z toho uh, vybruslil relativně dobře, no dobře, um, 25 beden, bohužel 25 beden, bohužel uh, full, ale, ale, Kupoval jsem bedničky za 600 korun a zbytek bylo v goldech. A já jsem udělal to, já jsem prodal pět desítkových kolektorů. Prodal jsem pět desítkových kolektorů. Za to koupil za těch 35 000 beden. Za těch 35 000 goldů, pardon. Tady těch 12 beden. A z těch beden mi několikrát padlo 5 a 10 tisíc goldů, což bylo obrovský štěstí, protože vám padá 100 až 10 000 goldů. Mně to padlo několikrát, na třikrát nebo čtyřikrát tady ty hodnoty. Takže já jsem měl ten stroj relativně zalevno, oproti třeba ostatním, který opravdu vyslul jak prostě 3 litry v keši, aby ten stroj měli. Um, takže já si asi já, já jsem, já jsem spokojený, já jsem jak, jak říkám, já jsem ten stroj fakt, fakt jako chtěl. Um, je k němu legendárka za 5000 goldů, což je taková jako investice, kterou asi hodně lidí udělá, protože je fakt pěkná ta legendárka, hodně se mi líbí. Uh, 5000 goldů, Kénik, takhle nějak to vypadá. Um, když ten tank klejnete, tak dostanete, trochu zde říct, jedno z... Já nechci říct takovýto to nej... Takový to prostě přídavný jméno nej, nejlepší, nejzajímavější. Je, dostanete naprosto skvělý univerzální desítkový metko, který bych si dovolil srovnat, nebo říct, že to je kříženec Leoparda a ruskýho metka. Protože vy máte druhý největší DPM z desítkových medek, prosím pěkně. A samozřejmě koukám na Blitzhangar, máte druhý největší DPM z desítkových medek. Větší má už jenom Leopard. To znamená, máte ještě obrovský DPMko v číslech 5,2 sekund reload, 320 alfa, to znamená trošičku větší alfa než je ruský medko, ale stejný reload jako ruský medko. Takže máte huge DPMko, máte maximálku 50 Teda 60, pardon, maximálku 60, Jest, co máte 20, 8 stupňů deprese a v pohodě dělo. Um, v pohodě dělo, aim time, nic moc, ten aim time by mohl být lepší. Každopádně já asi pravděpodobně zkusím setup. Já jsem vozil EGLD a uh, vyvážen dělo, zkusím a už jsem nad tím přemýšlel včera, ale včera jsem nehrál tanky, uh, že tam že Vertstab a Supercharger. Ten Vertstab pomůže kruhu, a uh, supercharger z rychlý náboje. Přijde mi, že ty náboje nelítají tak rychle, jak bych si představil. Myslím si, že to takhle bude fungovat líp, nebo aspoň pro mě. Um, takže máte dělo. Máte uh, dělo s obrovským dpm 250 uh, pene, případně 300 potom na hitu. Uh, 8 stupňů deprese, což je taky cool. 8 stupňů je dost, není to úplně jako dostačující, ale těch 8 stupňů už je úplně v pohodě hratelných. A někdy by to mělo třeba 9, tak by to bylo jako lepší. Uh, ale s 8 stupňů deprese se dá furt úplně v pohodě hrát, ale ne úplně na každý pozici. No a máte taky armor, což je samozřejmě neopomenutelná záležitost tady na tom stroji, protože ten armor je někdy docela hodně zajímavý. Uh... Já si, to, já si tady otevřu ten nominální pancíř, ať, ať to vidím. Na věži máte nominálně tady kon 240-245 mm, ale efektivka, jak vidíte, je tady nějakých 290. Tady 260 přímo uh, vedle man Ten tank nemá mantlet, nutno podotknout. Ten tank nemá v podstatě mantlet, to dělo prostě trčí z té věže. Takže hnedka kolem toho dělá, pokud máte třeba goldy, tak jste schopen probít. Každopádně dobrý KPZ hráč bude dělat to, že bude vrtět tu případně po pojíždě dopředu, dozadu nebude stát uh, bez hnutí a nenechá nepříděle zaměřit právě v Spot. Um, Kpz to má <tíky> taky kopulku, která tak jakože neexistuje to je tady ta kopulka, která má to, to v podstatě nejde ani trefit jo? má to 180 mm uh, jako asi to půjde trefit, ale asi bych to jako nepovažoval za weak spot. Co se může tvářit jako weak spot, Tak je tady ten výřez, což je uh, na tom modelu to stroje per periskop na té věži. A uh, tam je 240. Takže to je, to, to je weak spot, tam uh, budete tam dávat periskop poškozený a budete schopni probíjet do té věže. A pak je tady tady ta věžička vzadu, která ale zepředu v podstatě není vidět. Pokud použijete depresi, tak vůbec není vidět. Pokud uvidíte takhle KPZ v Haldownu, tak ten stroj, nechci říct, že má tu věž neprůstřelnou, ale má ji velmi, velmi obtížně průstřelnou. A pokud třeba máte jiný desítkový metko, vidíte KPZ takhle v Haldownu, tak by se sebrala vodil pryč, protože pravděpodobně ho nebudete schopni vyfajtit. Um, ta turéta je velmi dobrá, co se týče pancíře té tý korby, tady 120 mm, a Vypadá to podobně jako třeba u IS-3 nebo u nějaký jiný ruský Heaveny, to znamená je to v podstatě nauhlovan ve, ve dvou osách. Máte takhle X, takhle Y a takhle jako k nám Z, tak je to nauhlovan v, pod, v podstatě ve dvou, takže efektivně tady je 280 až 300, 310 mm, což je moc super. Animace jsou nucený vás střílet která je ovšem teda bohužel hodně velká, tak můžeme vidět. To je rozhodně hull down, je strategie, kterou chcete uh, praktikovat a ideálně Ideálně nějaký hold down, ještě trošičku v depresi, abyste, abyste zakrýval v podstatě toto a níž. A ukázalo jenom tady tím vrchním plátem. Protože ten vrchní plát při nějakým pěkným uhlování má klidně 400-500 mm efektivku. Což je samozřejmě obrovský. Co taky můžete dělat, když na vás najede nějaký tank, třeba nějaký mětko. Nebo v podstatě cokoliv, to je, to je v podstatě jedno. Vy se můžete podívat kam míří a pokud si budete myslet, že vám míří na prostě jsem na vrchní pláty, tak se můžete zkusit nauhlovat, pokud, příklad, pokud by mi enemák, pokud by na mě jel enemák a uh, viděl bych, že míří sem do té pravý části toho vrchního plátu, tak bych se nauhloval tímhletím směrem a tím pádem tady zvýšil efektivní armor. A tohle to se dá dělat, uh, taky se s tím strojem skvěle brouluje, to znamená, že najedete třeba na hevinu úplně na blízko, fakt jako bok na bok a, a uh, fajtíte Věc, která je neopomenutelná na tom stroji, je, že je ten stroj strašně malinký. M60 je třeba skoro dvakrát vyšší. Pademka, jo, vidíte, to je prostě. Ten stroj je extrémně malý. A ono se to nezdá, ale je extrémně malý. Což má svý plusy i mínusy. A plusy jsou takový, že třeba prostě někde nejste vidět přes nějakou překážku, což je zároveň i mínus. Někdy nemůžete střílet přes překážky, přes který můžete střílet s úplně jakýmkoliv jiným tankem. A samozřejmě to má potom nějaký dopad na kamobonus, bonus. A když se tady podíváme na ten kamobonus, tak vidíme, že to má druhý nejlepší kamo z desítkových medek. A nejlepší, nejlepší, nevím co má nejlepší. Vím, jestli to tady uvidím, předpokládám, že to bude pravděpodobně asi třeba nějaký ruský medko. A teďka fakt nevím. Ale máte velký bonus, to znamená, uh, jste schopný velmi příjemně uh, outspotovat enemáky. Pokud jste v nějakém buši, v nějakém late gameu, třeba na, na, na takovém průplavu, tak uh, to můžete hodně hodně využít. Uh, tady nějaký Coming Soon. Uh, co to je? To je Coming Soon na Halloweenský tank. A ah, to je content na další videjko. Uh, ještě View Range, View Range, dohled jsem nezmínil, a to bude 302. Metrů 300, ne, to je disperze, já nevidím dohled. 302, 302 metrů, jo. jo. Uh, takže takový average dohled uh, s velmi dobrým kamobonusem. Co se týče uh, setupu, tak já, jak jsem říkal, uh, asi pravdě... Já, já jsem hrál teďka pár desítek v takhle. To dělo mi nevyhovovalo. Myslím si, že mi to takhle bude vyhovovat líp, ale pravděpodobně můžete vyzkoušet to, co vám sedne nejvíc. Každopádně já doporučím asi takhle uh, defense systém. Občas dostáváte modely u, u toho stroje. Je to občas nepříjemný a takhle trošičku snižuju šanci. Mám tu lepší HP, lepší armor, není asi úplně špatný choice, ale zatím jsem zastánce HP. Pak tady mám toolbox, samozřejmě mě vylepšenou optiku, engine accelerator a delší trvání adrenalinu, protože tenhle ten stroj nabízí s adrenalinem 4,4 sekundy, což je šíleně rychle a jste schopni dát ho několikrát navíc díky tomu. A mo setup vidíte, provize vidíte, samozřejmě chci pustit DPM co nejvíc a uh, byli taky. Tak jo, uh, to by bylo 13 minutový kecání o stroji, ale já si myslím, že si to tady ten tank zaslouží a teď si dáme nějaký naživo zahraný bitvy. Doufám, že se aspoň trošičku zadaří a já vám s tím ukážu týho síly, silní stránky. Tak, uh, 22, TVPčko, Leopard v enemy týmu, to se mi vůbec nelíbí, máme vometku mí Máme o náš baťák nemá kamo, což je samozřejmě vždycky negativní. Je takhle. No. To je bohužel prostě public. To se nedá nic dělat. Mě trošičku nereaguje dotyk. Tady možná zkusím. Pouknout nějak tu 22, nebo spíš to TVPčko. napušnu víc Pík CZ Pík.cz CZ svítí, oni nemají TDčko, je, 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 je. Tak to není dobrý. Mám tady dostali bohužel jako docela přejezd. Přeúlovává to ta 22. Hmm, tohle jsou ty modely, o kterých jsem mluvil. Že zůstáváte munici, to je to extrémně nepříjemné. No a já jsem tady sám na flanku. Já jsem... Uh... Když jsem se měl na ten flank, tak nějak jsem doufal, že se ta šedé dvojka probere. Naše šedé dvojka se prostě... A ah, už se probral. Jo. No, tak... Bohužel, to nebyla ta bitva. To je hodně nepříjemný. Nevím, no, měl jsem jet, měl jsem je na tu loď, já jsem... Trošičku jsem si třeba myslel, že by nějaký to jejich metko mohlo hrát trošku pasivněji. Tak nějak jsem si myslel, že se ta 22 jako probere, že jsem třeba jenom dlouho jako načítal do bitvy, Neže bude jako fakt minutu a půl afk. Uh, plus jako, jenom je to zhrál líp no. Vidíme se, vyhrajeme tu tu loď. Teoreticky mohl být ven. Tady má hodně HPček. Problém, že i ten enemy Joch, Joch má hodně HPček. No, co dělat? No, viděl bych to asi tak, že to tady střihnu a koukneme až na tu další bitvu. A nevím, jestli je nějakým způsobem záživné tady to dokoukávat. Tak, jsme ve druhé bitvě a doufám, že už nebudeme mít a v kmetka. A že se rozhodnu na správnou stranu. Tak, máme tady Faust, uh, co se týče medek, LT, PT, mm, a to je vše. Takže určitě zkusíme trůžek, zkusím si kolnout o pomoc. Um, díky tomu, že jsem relativně dost nízký a mám s dobrou gun depresi, a Estabak taky má dobrou gun depresi, takže budu. Jsem schopný pěkně hrát v tom růžku, nám hrát na haldown. Samozřejmě něco bude nepříjemné, jestli třeba jich PDB pojede, hn, jolo to samozřejmě by bylo opravdu hodně nemilý. A já možná pro jistotu to zahraju trošičku víc safe. Takže si nejdřív tady spotu se, co jsem všechno jede. Mě píknul to padebéčko. Jo. To mu píknul já. A bouncnul jsem ho do věže. Která nesvítila červeně. tady bych měl mít teďka hodně dobrou pozičku. Může tamhle někde není TDčko, nebo tamhle v buši. Mám z toho trošičku bobky. Tamhle TDčko. Tak to byl trošičku jiný buš. Já jsem overpíknul jak totální opice. Ne, já dostávám reálně prostě pene goldama do věže. Jo, tak to ani není, že jako píkuju nějak špatně. On na mě prostě jenom má penetraci. Tak tady vidíte, Tady vidíte, jak ta věž trpí, že ta věž opravdu proti desítkovým TDčkům není jako úplně nějakým způsobem silná. Proti metkům, proti třeba devítkám nebo hevinám, který nemají úplně nějakou závratnou pen, tak to stačí asi. Ale shitbarna, která má s nějakých 370 na goldu, tak se jako neptala no, úplně na kraj věže, kde byl i docela už velký ú Což je opravdu nemilý. Tohle ptáčko. Pravděpodobně ho nerolnu. Na záda nám, nám jede to Bčko, tamhle ještě stará, To širbar na mě tam střílí. Už je mrtvý. Já asi nestínu ujet. Mně dá prostě ještě to 5 tak to je unlucky. ve třetí bitvě. Prosím. Ať je lepší než ty dvě předchozí, prosím. Tak, uh, Sherry D907, uh, heaviness se zásobníkem, chieftain, na star, ok, ok. Inu, pojedu nahoru. Nepojedu nahoru, protože tým jede dolů. Když je tým dolů, nemůžete zůstávat nahoře dostanete strašný steamroll nahoře a to není dobrý. A ta je trojka, byste to měla uvědomit. Trojka by si to měla uvědomit a nejezdit tam sama. Tam jede sám. To už svítím a to je prostě problém, protože Sheridan. Protože prostě Sheridan a jeho největší dohled ze hry teď. A tohle je přesně extrémní problém, pokud se rozjedete nahoru a pak potom, až zjistíte, že vám tam nejede tým, jste nucen je dolů a pokud mají nějaký Pohyblivý tank, jako třeba toho 11 s dohledem, tak vás spotne. Uh, pro třeba zbytek enemy týmu, který může být vylajnovaný na úpatí uh, to toho kopce a prostě dostanete bídu. Uh, proto já vždycky říkám, že prostě, když se hraje s tímhletím uh, když, když se hraje tady ta mapa dole v tom městě, tak to je prostě špatně. Bohužel jako takhle, pokud máte map control města, tak v podstatě vyhráváte, protože ve městě je cap, který je velmi chytře udělaný tak, že musíte prostě sjet až úplně dolů. Nejse nejste schopni v podstatě dekepnout vůbec z vrchu. Já tady asi teďka úplně nechci fajti toho Joha. A byl se tady Adro, otočím svý DPM. -ko. Která ani zareagovat. Bohužel z ho zareagovat. Možná tak, mě bouncnul. Side skrypovat se já s tím tím stranu docela slušně proti strom, který nemají úplně hodně pené. Která zrovna má docela dost pené, ale to byla spíše Náhoda, že mi bouncnul. to je ta stejná shitbar, nebo už jo. A nabitý o golda do turety. No questions asked. Já se tady můžu farmit toho Johal. se mi s ním pomůže. No to bylo hodně jako... Ambiciozní overpeak od je 7 Huge. tohle bylo huge, že dostal ještě jednu ránu. Mě zachránilo. Tak možná stihl zajet, ale... Ale... Hodně, hodně to pomohlo. Stára vystřelila. Taky. A ta pozor na to, jeho A ta stára fakt podle mě vystřelila. mě dojel, chytře. Škoda. Dál jsem mu 293, on měl nějakých 330 HP. Tady mě potopila alfa. Tady si asi ani nebudu stěžovat na low roll, protože mám prostě malou alfu a on měl prostě hodně HP. Um, ale jako nastřílel jsem tam něco z té pozičky um, Byla tady do jisté míry vidět taková ta Takový ten brawler gameplay, uh, aka, když třeba hrajete ve městě s Metkem a uh, třeba přes nějaký haldauny uh, právě proti hevinám. Uh, nakonec tam z toho vypadlo, myslím, nějakých 4500 damage, což není uh, zas tak špatný, 44 a už to už to není MK. Uh, tady ten stroj, když jsem klamnul, tak jsem tam měl hrozně jednoduchý MK. Uh, moje nejnižší MK je za 3000 damage. Um, takže uh, konečně to šlo nahoru, no konečně už bohužel nemůžu farmit. Kredity za MK s tímhle tím strojem, ale je to skvost, mám ten stroj rád a jsem rád, reálně, že jsem do něj jako. Nepůjdu říkat slovo investoval, ale nelituju ho toho, takhle. Tak jo, tohle by bylo kpz -ko. s víc detailnější rozbor. už asi být nemohl. A trošku škoda těch her. Bohužel já s tím strojem nemám za stolik nahraných bitev na publiku. Já jsem hrál hlavně rankedy, protože chci uh, mít s tím KPZ-kem možná ještě 35 bitev na desítkách. Takže uh, a samozřejmě v rankedech, hmm, ne, nebo i já nemývám v rankedech tak dobrý hry. Uh, většinou hmm, neumím moc hrát rankedy. Uh, takže možná, až bude nějaký replay, třeba zajímavější, tak bude ještě nějaký replay. Každopádně uh, bitvy naživo zahrané, věděli jste, co se vám může reálně stát a můžete se poučit z mých chyb. A to poslední bitva to aspoň kompenzovalo. Tak jo, napište mi dolů do komentářů, jestli se vám tento ten stroj líbí, jestli se vám líbí vizuálně, případně kolik beden vás stál, případně na kolika bednách jste a zdali jste ochotný ho, je, ho ještě dobedničkovat. Um... Moc krát díku, že jste zkoukli tady celý tohleto videjko, je docela dlouhý, takže čau, pokud jste ho fakt dali celý. Budu moc krát rád za palec nahoru, budu moc krát rád za odběr a taky zpěte do popisu videa, kde nal nalazíte úplně všechny potřebné odkazy na všechny socials a všechny potřebné. A taky můj e-shop, kde je stále k dispozici můj merch, tak neváhejte a můžete si udělat radost. Mě taky. Tak jo, děkuju ještě jednou a my se vidíme u dalšího videa. Zatím ahoj.